Nazdar lidi, moje jméno je Pacík a vítám vás u, no, jak to říct, u znovu obnovení série Don't Starve. Jelikož prostě už jsem si říkal, že na kanále hrozně moc Minecraftu, tak jsem se rozhodl natočit tohle to celý odznova. A jelikož proběhlo několik updateů a já se v té hře docela určitě ztratím, tak to bude o to zajímavější. A rozhodně jsem si už všim, že tady máme několik světů, takže bychom teoreticky mohli mít... Teoreticky bychom mohli mít jakoby konečně to od začátku a neměli bychom ty body. Tak to zkusíme na 4. Tak Sandbox Adventure, Sandbox Custom. Nevím, co z toho se vybrat, to jsem nečekal. What kind of game would you like to play? No, custom to nevím. Test, tak to taky nebudem dělat, tak dáme normálně sandbox, jako to bylo předtím. Tak. Generuje nám to nový svět. Což je mimořádně dobrá zpráva, minimálně pro mě. A já odepíšu. Na Skypeu. Tak. Tyjo. Tady to vypadá jinak, malinko víc jinak. Hlad máme tady, jídlo a tohle to vůbec netuším, co je. Co? Tak to fakt netuším. Nějaký mozek, asi nám něco bude žrát mozek. Ne, to ne. No ale... asi to je tak, takže... Hey wall, tyjo, tady jsou úplně nové věci. Tady taky něco novýho, tady ne. Shovel, pitchfork. Tady nebylo. Nějaký nový kloboučky. Oh. Garland. To si uděláme. Nazbíráme kytky a uděláme si Garland. To bude super. Ale my budeme primárně sbírat jídlo. A jak už to bylo v minulý sérii, ačkoliv měla jenom jeden díl. Tak. Tak bude. Zajímavý, že jsme se spojnuli zase na ostrově, který doufám, že bude menší. Vypadá to tak, teoreticky by mohl být menší. Že ty ostrovy tady jsou vždycky úplně obrovský a to tak nesnáším přesně potom chodit. Ale kytky, seeds, tamhle takhle. Sapling. A tady je tráva. No, další věc, co bych vám chtěl oznámit je, že... Ježiši... Krocon. To je super, že... Oh, jo, ať je to větší, až jsou tady bafala. Prosím. Mimochodem, tohle to jsou jakoby takový slaměný louky. A spawnujou se tady, nebo bejvají tady takový obrovský prasata, nebo ne prasata, spíš krávy, volové. A jsou to buffalo něco, co jim říká. Je obrovský zvířata a získáte z nich právě tady to buffalo wool, tu vlnu, no, wool. Ale tohle to tady vypadá na shooter, tak to asi není on, náš buffalo. Jo, ale to jsem, je snad poprvé, co jsem objevil, jakoby tenhle ten biom. Aby byl takhle velký. No, další věc, že se budu snažit omezit vydávání Minecraftu na herních videích česky, protože to je opravdu toho hrozně moc, a tak se budu rozhodovat, kterou sérii přemístím pryč. Bude to jedna z Minecraftů, takže buď to bude... jakoby Feed the Beast bude rozhodně na herních videích česky, ale buď bude pryč Skyblock, anebo In My Life, což si myslím, že teda víc pravděpodobný Skyblock, protože In My Life to už je trošku tady víc zažitý než Skyblock, ale zase Skyblocku vyšlo o dost víc dílů, teda to si myslím, že rozhodně jo. Koukáš, že tady jsou nějaký nový barvy biomů, půjdem? A myslím, že tady je rozcestí, tak nic. A tady ještě další, to mě štve. Třeba jste nějaký spawnou,
Já nevím, jak to v téhle hře vůbec funguje. Ale po tom updateu to vypadá jako kdyby to byla dost zajímavá hra a bude ještě dost zajímavá. Do budoucna rozhodně. Každopádně náš ostrov se tady šejpuje různýma tvarama. A kytky, sebereme, jak si můžeme dělat tu kouzelnou hetku. Nebo co to tam je, tam to zakryju. Takový zvláštní tvar, vždycky to bylo jakoby dokulatá a teď to asi bude takový jakoby opravdu jináčí tvar než kulato. No, jídla máme dost, myslím, že na večer. Ale já jsem úplně zapomněl, že tady vlastně jsou i nějaký věci, které musíme udělat. To znamená, že musím pokát se strom, abychom si udělali ohýnek, jelikož za chvilku bude noc. Koukám, že se trošku asi prodloužila doba dne, nebo nevím, ale tady se takhle zvětšila doba večera, takže jakoby tmavá noc bude o dost díl. A možná, že je možnost, že i ta tmavá noc, jakoby noc, večer, že bude trošku jinačí, než jsme byli zvyklí z minula. Takže opravdu jsem zvědavý. Případně se to chce přichystat na každou možnou nebezpečnou situaci. To jsem nechtěl vzít. Kytky potřebuji kolik? 12? Smooth Nerves Garland, 12 jo. Vypadá to, že to je pořád při starým. Takže dobrý, to jsem si trošku oddych. Pokácíme strom. Ty pohyby. Krát zdá se mi to, nebo se nám zmizelo výběr těch postav. Předtím tam byl vždycky výběr postav, na začátku, když jsme se mohli spawnout. Tam byl výběr postav a vždycky byl jenom tady ten Wilson. Myslím, že jsme Wilson. Jakoby možná, jedna z možností a vlastně jediná fungující. Tady pojď. A kdybyste neviděli, tak to se přeházuje k Včkem a Ečkem toto. A potom vlastně More Coming Soon tam byl, tuším, že? Jenže asi to dali pryč, protože moc postav, ne, podle mě se to muselo získávat, nebo ono to asi nefungovalo, ale že se to třeba dalo získat za ty zkušenostní body. Ale zase mi to, nebo tam je, jo, zase tam je ten, nevím, jestli tam je. Tyjo, to je taková, už není ostrov, to je fakt jakože kus země. To je super, se mi líbí. Doufám, že tady bude víc monster a takový, protože tyjo, ta hra je superová. Ale jak mě znáte, já jsem hrozně jiný člověk, takže bych nenatočil ani, no nebudu říkat co. Takže mrkev, tou nepohodnem. Další mrkev, tyjo. Začíná noc. Flower, seberý. Já už si chci dělat tu, víte co? Co to za kraje? Mansion. Vůbec nechápu, co to jako kurci je. No nic, ale asi si tady uděláme. Jo, jasný nám, jak je noc. Tak se nám snižuje nějak jakoby mentalita, nevím, jestli takový, jo, musíme zůstat při smyslech. Musíme se nějak potěšit. Jo, jasný, a k tomu slouží tohlento. Smooth Nerves. Super, jej, máme čepičku, no. Máš čepičku, tak se usmutuj, no. Aby se tak chápal, jak funguje, tyjo. Já se sadím, že se cípne v první dvou dílech. Ještě se najes. Ať ty máš hlad. Upežel si. Tohle to přivá nějaký životy. Přidáme do ohně. Tak. Jaký pohodový to tady je. Zatím. Když na nás přišlo. Akorát musím se v té hře zorientovat a pokud máte nějaký tipy, co třeba dělá tohle to, protože to fakt nevím. Tak mi to řekněte. Krátká noc. Jak chodí. Jo. Tak se nám to asi nějak doplnilo. Ono asi přes noc nějak. Netuším, jak to funguje. Fakt netuším. Byste mě museli zabít a vykuchat a možná ani tak byste to nezjistili. Hmm.
No, ještě to bude zajímavý. Oheň tady necháme hořet, tady by snad nic zapálit nemělo. Drás už nepotřebujem. Já si tady zčupnu další strom. A rozhodně jdu sbírat flinty. A uděláme si krumpáč. A tady to ještě. Tak. No. Trošku nudný díl, vlastně nic se tady v té hře moc neděje. Si tady chodím a sbírám. On zpívá. On zpívá. Už ne, to je škoda. No. Deštěný tanec, tohleto. Jsi spíš přiletěl se podívat, co? Tyjo, kde to sakra jsem? Potřebuji to tady, půjdem tam a hotovo. Tady je hluboký les, tohleto, myslím, že bajom. Oh, skála, super, to můžem vykopat. Pokud máme na krumpáč, jasně, že máme na krumpáč, tak vykopej to. Jo. No, jsou prázdniny. Člověk vstává v 10 hodin ráno a pak se diví. Tak to sněz. Ne, sněz. Ježiši, to nemáme místo už, sněz tohle. Nadlábni se pořádně. Ty máš zase hlad, jo. To je hrozný. On by furt rád jet. Vy musíte fakt to sbírat asi furt, protože koukám, že tohle to obývá snad co každou sekundu. To je hrozný. O, oh, včeličky. Marče necháme. Včelička, jej. Tak jim tady pozbíráme všechny kytky a vlastně my už kytky nepotřebujeme. Ty, mě by úplně hrozně moc zajímalo, co to sakra je za ostrov. Tady je kytek. Neutočíš? Neutočíš, dobrý. Tohle se vezmeme. Ty, já už fakt nemám místo, začíná mi to štvát. Musím si dělat batoh. Co se vlastně dělá batoh? Batoh. Co to je? Hayball. Hayball segments. Zkusíme to postavit. Co to dělá? Jo, to je jako... Oh, yeah! My máme zeď. Super. Tak tohle to je... To je super. Tak tohle to je superová věc, co přidali do té hry. To jsem z toho úplně nadšenej, tyjo. A já s ním tohle to. Třeba místo v inventáři. A seber to. Jsem na to moc rychlej, promiň. Jo, ještě to tady první proskoumat. Asi se tady ubydlíme, když jsem si sem dal ty hejvol. Hej, vůl. Hej, vůl. Tak. Tady jde. Krucinál. Sežer tohle. Sežer. Pfff, pfff, pfff. Tak jo, chcípni. Zabiju tě. Jestli na mě zautočíš. A jestli všechno utečeš. A on utíká, to není fér. No. Asi to skončíme takhle po dvou nocích. Jsou to dvě noci. A... Jo, já se omlouvám. Ale tohle je něco hroznýho. Tady máme své hejbůly. A to asi potřebujeme tady pana Hammer, že jo? Na to třeba Science Machine a na to potřebujeme jedno zlato. Máme aspoň na... cože 12, to si děláte srandu. 12... kamenů, abychom si udělali tohleto. No, to je hnusný. To je podrazácký. Ale co? Připomněte, jestli asi uděláme nějaký příbytek. A v příštím díle se podíváme nahoru. Jak tam je ten most, tak tam se podíváme nahoru. It's getting late, I need to make a fire. Tak jo, uděláme ohýnek. Tak. Hej, polož campfire. Uděláme si trošku víc těch, hej tam toho. O, tady je batoh, bezva, postav si batoh. Super, a máme to.
Garland. Jo, ono to má nějakou životnost. Tak tohle to je super. A se to dá zkazit to jídlo, jakoby, když ho upečete, tak se může zkazit. To je super. Ale třeba to mělo být naopak, když ho upečete, tak jakoby se zkazit nemělo. No. Tohle upečem. Přidáme tam šišky. To taky upečem. Jídlo si necháme jako vždy tady. Tak uděláme si trošku víc těch hejvůl. Aha, právě musím. Když to otočíme, tak jo. Stav to sem, sem a sem. Ježiš, vařím, vaří to. To byl špatný nápad. Aspoň budeme mít uhlí. Ach jo. To jsem nemusel dělat, to máš pravdu. Ježiš, zase hořím. Rychle se musím udělat nový oheň. Jo, aha, ohniště tady furt je. Tak to je pěkný. To je nějaký nesmrtelný ohniště. Máme uhlí, to je dobrá zpráva. Minimálně. Tady mám nějaký seedy. Já jsem trošku uhořel. Změňuje se nám mentalita, ale kytičky to napraví. Ne, jo, napraví. Super, ale ono stejně jak je noc, tak asi. No, kytičky spalíme. Ne, nesně si, jsi až se nemůže si snět kytky. Já jsem si tam chtěl, to je hnusák. Člověk tady ani nemůže spalit kytky, a aby mu je někdo nesežral. Bezva, no jasně, tak to je prostě naše mentalita, no, která v noci klesá. A asi při nějakým útoku klesá někoho, když na nás třeba, já nevím, nějaký čokl zautočí. Tak. Čirkolu si necháme, to se bude hodit. A já se s váma po této noci rozloučím. A uvidíme se. Já se za tohle to úplně hrozně moc omlouvám, mě to přijde hrozně trapný. No, uvidíme se u dalšího dílu, takže ciao, to znamená, protože to je spíš pozdrav italský, cia, takhle se zloučí. No a uvidíme se, nevím za jak dlouho, tohle to bude dost náhodná série, spíš jakože, když budu chtít, tak ji vydám. A hlavně vůbec netuším, jak ji budu dělat dlouho, protože bych byl nejradši, kdyby třeba měla jenom jednu noc, že bych to vždycky jenom vyrendroval, náploudoval, aby byste měli video a mohli byste se dívat do Aleluja a byly by ty videa aspoň jako by jich bylo víc. A na rozdíl z toho, kdybych třeba třeba zvýšit, super, na rozdíl třeba z toho, kdyby prostě bylo, já nevím, jedno video týdně. To deštnej prales, deštnej tanec, to pojmenuji tenhle ten díl. Tak jo. To je vlastně ráda, kdyby začalo hořet. Vypadalo o dost víc reální, by takhle běhat kolem ohně a přitom hořet. To byl deštivý tanec. Tak jo, já vám děkuji za zhlédnutí, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, však už to znáte. Pokud jste tu nový a líbí se vám Don't Starve, tak se nezapomeňte podívat na naše jiná videa a popřípadě nám dát odběr, pokud bychom se vám líbili. A nezapomeňte se hlavně podívat na Skyblock, anebo Keuv Orcs Must Die. A to je všechno, tak já se vám loučím.